Mirdita. Aidektu. Svare poben. Můj Bože, můj Bože. Raki. Kezuar. Já vaš. Mi řekni prosím tě, co na tom chlastu máš. Já ti to řeknu a ty začneš chlastat taky. Přátelé, já vás zdravím. Já jsem Pavel Adventurer a pokud máte pocit, že mě znáte, tak jsem v prosinci roku 2017 vařil v prostřenu s marihuanou. Ježišimarja, to nás se otrávit všechny. Šmarja, pano, za co mě trestáš? Kolik jsi jim toho dal? A taky jste možná někteří z vás zachytili moji cestu stopem do Afriky, na kterou jsem vyrazil v září 2014. Bože, tak mladý a už tak odvážný. Takže klasicky život se dá prodlužovat domácí pálenkou, tedy v Albánii rakií, anebo taky bylinkami. A o těch bylinkách si budeme dneska povídat. Tady toto není úplně ta bylinka, která by rozhodně prodlužovala život. Tak jo, pojďte, jdeme se na to mrknout. Takže já vás vítám tady v tomhletom prostoru, tady v tomhletom krásném místečku. Je to moje oblíbené místo, tady vlastně u mých známých v Albánii. A to z toho důvodu, že vlastně, když je krásný slunečný den, což většinou je, skoro každý den, i dnes, tak tady je vlastně celý den stín. Sedíme tady vlastně pod krásným olivovníkem a jsou tady i další ovocné stromy, třeba tady za mnou zrovna stromeček granátového jablka. No a chtěl jsem dneska s váma probrat vlastně bylinky, to znamená to, co roste tady v Albánii, to, co vlastně prodlužuje život. A vlastně tady u Středozemního moře, nebo lépe řečeno Jonského moře, roste spousta bylinek, například tady roste bobkový list, roste tady lípa, heřmánek, roste tady horský čaj, nebo se tomu taky říká řecký čaj, neboli hojník. Dále tady vlastně roste šalvěj, oregano, tymián, prostě spousta bylinek. Je to tady úplně ráj na bylinky. Je tady vlastně i hodně sluníčka, jsme tady v subtropech, takže hodně silné sluníčko subtropické. A co je vlastně zajímavé tady v Albánii, co se mi líbí, že ti Albánci nejenom, že si dělají čaje z bylinek, ale dělají si vlastně čaje i z ovoce. Jo, to znamená, že lépe řečeno lesních plodů, a tymi jsou třeba borůvky, to znamená, že oni nazbírají borůvky, nasuší je a pak si z toho dělají čaj, nebo potom i další vlastně, jako jsou ostrožiny a maliny. Každopádně já bych se chtěl dneska spíše věnovat hlavně bylinkám. Bylinky vlastně mají svoji sílu, pokud teda prostě přirozeně v přírodě vlastně nejsou nějakým způsobem kultivovány. No a vlastně ta léčivá síla těch bylinek se dá z nich jako, řekněme, vytáhnout různými způsoby. Jedna z těch možností je, že vlastně si tu bylinku někde natrháte a pak si ji vlastně usušíte. A potom si z ní uděláte odvar, čaj neboli odvar z bylinky. Tady mám zrovna odvar z šalvie řecké, taková krásná žlutá barva. To víte, astma. Pardon. Šalvěj přeslenitá. Babské ucho. Ano. Vypij to. Druhý způsob, že vlastně svážete do takových svazků, to je zrovna hodně velký svazek, a vlastně taky a potom je můžete zapalovat a vykuřovat.
těm dvou způsobům se jako vlastně věnuji a zajímám se o ně a baví mě. Potom jsou další způsoby a to tak, že vlastně tu bylinku můžete dát do nějakého alkoholu, třeba do Alpy nebo do nějaké domácí pálenky. Takže se vyrábí takový jako macerát. Potom se samozřejmě tím můžete i různě mazat, třeba když máte bolavé tělo. A v neposlední řadě se vyrábí i tinktury. Takže takto. Já bych chtěl vlastně jako říct si něco o mém vztahu k bylinkám. Ten se vlastně budoval roky a postupně jsem si to během života vlastně začal uvědomovat, že něco takového mám, že mám vlastně jakýsi dar. A tím darem je, že vlastně jsem kněz a kněz může být taky šaman, nebo terapeut, nebo léčitel, anebo taky děda bylinkář. Takže myslím si, že pro vás asi nejsrozumitelnější bude ten děda bylinkář, u toho bych se pozdržel. To znamená, že prostě chodím do té přírody a tam sbírám ty bylinky, vzdělávám se v tom, učím se vlastně ty bylinky poznat a učím se vlastně, jak jakoby je zpracovat a vyrábím vlastně, produkuji je, aby vlastně byly k vám dispozici k zakoupení. No a s tím ještě souvisí ta věc s tím prostředem, tedy krátce. Tam teda jsem hodně tehdy pracoval s bylinkou, která se jmenuje marihuana, že jo, samozřejmě, nebo konopí, seté. To byl vlastně můj takový začátek, kdy jsem vlastně s dobrým záměrem chtěl vlastně ty lidi uvolnit u mě doma, akorát jsem s tím neměl zkušenosti vlastně, když se to připravuje na jídlo v pokrmech, takže to neblaze dopadlo, nicméně byla to pro mě velká škola a byla to jako obrovská chyba, díky které jsem se hodně posunul a naučil. A myslím si, že teďka už jsem to vzal hezky pořádně od podlahy a je to vlastně už ku prospěchu všem. Takže dneska bych chtěl vlastně se věnovat tady této bylince, tuto rostlinku vlastně šalvěj řeckou, která roste tady na řeckých územích, teda i třeba jich Albánie. Znali už i starověký neboli antičtí Řekové, ti vlastně rozpoznali její léčivé účinky a řekli oni, že touhou šalvěje je učinit člověka nesmrtelným. Šalvěj je vlastně od slova latinsky salvia a je to ze latinského slova salvare, což vlastně znamená zachránit nebo spasit. Šalvěj je výborná v tom, že posiluje paměť, je vlastně očišťuje tělo, je třeba i dobrá na spaní. Vlastně ten svazek šalvěje, když ho zapalíte, tak vlastně čistí ten prostor, ve kterém to doutná a očišťuje vlastně jak vás, jak to tělo, to fyzické i vlastně to, řekněme, energetické a dále vlastně očišťuje vlastně i ten prostor, ve kterém se nacházíte, to znamená nějaký dům, pokoj a je vlastně dobrá i v tom, ten kouř je dobrý v tom, že vlastně ničí choroboplodné zárodky, které můžou být v tom prostoru, to znamená, můžou to být i nějaké nemoci, infekce, stejně tak to můžou být i zárodky plísní, které vlastně jsou na stěnách zdi. A dále vlastně je to dobré, že to vlastně očišťuje v tom energetickém vlastně prostoru, když třeba můžete mít v pokoji nějaké zlé duchy, třeba špatně spíte, takže vlastně taky vlastně ta šalvějka se stará o to, nebo ten kouř z ní se stará o to, aby v tom prostoru nebylo to, co tam nemá být. Stejně tak vlastně je dobré to používat třeba na, když se třeba dělají nějaké rituály, vlastně nějaké třeba, řekněme, šamanské, takže stejně tak vlastně se prostor očišťuje a tak podobně. Je to vlastně i taková, jako řekněme, vonná tyčinka, kdy vlastně vy si to zapálíte, cvičíte si třeba u toho jogu, vlastně používá se to i na aromaterapii, to znamená, je to jakési pro léčení těla, pro uvolnění. Stejně tak to vlastně můžete použít, když třeba si chcete udělat hezký večer, udělat si hezké chvíle, zapálit si to, nechat se vlastně
na sebe působit ten kouř a uvolnit se, relaxovat. Takže na tohle to vlastně všechno je to dobré. Stejně tak vlastně i ten kouř vlastně přináší světlo, harmonii a radost do života. Já bych řekla, že tak, jak to tady tak cítím, a to takže je to pro pohodu, že to je pro uvolnění nějaký, že to je holt příjemný to mít doma. Můj příběh šalvie začal už před 10 lety, kdy jsem tady vlastně Albánii projížděl v rámci mojí cesty stopem kolem světa a vlastně kousek nedaleko jsem tady vlastně stopoval, čekal jsem u cesty na nějaké auto a když zrovna žádný nejelo, tak jsem si vlastně jako odskočil se vyčurat a pak jsem se vracel k té cestě, tak jsem narazil na keř vlastně té šalvie. Vůbec jsem v té době neměl k tomu žádný vztah, žádné znalosti, vůbec jsem nevěděl, co to je. A takhle intuitivně jsem si utrhl jeden lísteček a tak jsem si ho hezky smotal a dal jsem si ho do pusy. Připadalo mi to tehdy, co jsem tak jako znal, byla máta. Takže jsem si to říkal, to bude nějaký druh máty, dal jsem si to takhle do pusy a hezky jsem si to cumlal. Poté jsem se vrátil do Albánie v roce 2017. To jsem vlastně přijel do těchto míst, kdy tady byl vlastně poprvé shromáždění Rainbow, nebo shromáždění Duhy. A vlastně jeden kamarád na Rainbow mi řekl, vlastně zvědomil, že tady všude po okolích roste šalvěj, ať si něco natrhám. Takže jsem tak učinil, tehdy jsem to vlastně jako trhal po lístečcích a natrhal jsem si prostě jakoby hrst do dlaně. A to jsem si nasušil, dovezl jsem si to domů. No a když jsem takhle v zimě po večerech seděl doma, popíjel jsem si právě tento čajíček, tak mi napadlo vlastně si ten lísteček takhle jako vzít, který už byl nasušený a nad svíčkou jsem ho takhle začal vlastně pálit. A teď jsem vlastně najednou viděl, cítil, že mi to je vlastně příjemný ten kouř a v té době jsem vlastně vůbec neměl žádné povědomí o tom, že jsou nějaké vykuřovadla, že si vlastně byliny dají vykuřovat, že to má takové prospěšné účinky. Potom jsem se tady vrátil po covidu v roce 2022 znovu vlastně tady do těchto míst, zase na Rainbow a tehdy vlastně jsme tam takhle žili a ta šalvejka byla všude kolem nás, rostla, tak mě napadlo vlastně ji začít vázat. To znamená, že jsem šel tady do takového malého obchůdku, tam jsem si koupil jedinou niť, kterou tam měli a začal jsem tu šalvejku vázat do takovýchto vlastně svazků, začal jsem ji sušit a tehdy se mi podařilo vlastně sesbírat a nasušit asi 1 kilo a to jsem si vlastně odvezl domů. Nevěděl jsem, jestli s tím nebudou nějaké problémy na hranici. Tehdy jsem letěl z města Kukës, který je na severu východě Albánie, u hranic s Kosovem. Tam je takové malé letištítko, no a jak jsem se tam trošku přebaloval věci v letištní hale, tak vlastně si mě všimly ty stevardky. Pardon. A jim se to vlastně strašně líbilo, prostě oni jakože čaj, jo, že jsem si nazbíral tu jejich bylinku na ten čaj a vlastně myslím si, že jsem se jim nějakým způsobem líbil. Si říkali, Čech, toho bychom mohli klofnout. Toho bychom mohli klofnout, on si tady sbírá náš čaj, on tomu má nějaký vztah. Takže dokonce vlastně jsem je i vyfotil vlastně a oni mi, řekněme, za to odpustili nějaký poplatek, za to, že jsem si vlastně vezl kytaru. No a dokonce mi i vlastně jedna z nich po mém návratu vlastně psala, ale nějak to teda nedopadlo. Poté jsem se tady vrátil v roce 2023 a teda už se záměrem, opět jsem tady přijel v době takhle na podzim, kdy tady vlastně byl festival Rainbow.
s tím, že teda jsem teda hlavně pracoval, sbíral, svazoval tady u mých kamarádů albánských. A na to Rainbow jsem si odskočil o víkendu si odpočinout. Takže tehdy se mi podařilo nazbírat a nasušit 10 kilo, to jsem teda dovezl letecky a zase jsem to vlastně nabídl mým kamarádům doma na různých akcích. Dokonce se mi podařilo i nějakou část odprodat do jednoho e-shopu a tak podobně. A vlastně dostalo se mi na to strašně moc hezkých ohlasů. Lidi vlastně byli nadšení. Dostal jsem mi spoustu krásných slov, což mě vlastně utvrdilo v tom, že to má smysl dělat. Jeden kamarád, filmař vlastně, ten třeba měl právě problémy se spaním, pořád cítil, že tam u něho doma je něco tam je, takže si to ode mě zakoupil a vykouřil si s tím ten domeček a moc si to chválil, byl nadšený, najednou se všechno změnilo, najednou teďka už krásně spí, dokonce si to ode mě koupil další rok, takže spokojenost. Taky, co mě vlastně velmi milé potěšilo, když si to ode mě koupil ředitel, manažer diskotéky Duplex v Praze, vlastně Tony. Tomu se taky vlastně líbilo, jak to vlastně jako na něho působí, jak to krásně voní. Samozřejmě si asi dokážete představit, že hlavní manažer vlastně diskotéky Duplex v Praze, to je prostě člověk, který má nervy v kyblíku, každý den má bouchačku u hlavy a tak podobně, takže ten si taky ode mě koupil rovnou 2 svazečky. Takže to byly jenom takové příklady. Mám velkou radost, že vlastně o to je zájem, že to vlastně prospívá a každý si v tom najde to své, každému to nějak jinak pomáhá, takže je to pro mě vlastně obrovská radost. Velmi mě to baví, naplňuje. A vlastně tím, že to vlastně dělám, tak jsem spojil několik vlastně darů, které mám. Jeden z těch darů je vlastně jakási role sběrače. Vlastně rád chodím do přírody a sbírám bylinky. Další vlastně dar je, že jsem manuálně zručný, vlastně už učitelé na základní škole v dílnách třeba mě chválili, že mi to vlastně šlo velmi dobře, když jsem třeba pracoval se dřevem nebo s kovem, opracování a tak podobně. Potom jsem vlastně cestovatel, takže cestovatel vždycky byl vlastně obchodník, který dovážel nějaké vzácné zboží z dalekých krajů. Takže i tuto vlastně roli mám a tuto schopnost. A v neposlední řadě jsem teda i ten obchodník, takže se zabývám i tím prodejem a jak to vlastně dostat mezi vás, aby vám to prospělo. Tak a teďka si řekneme něco o tom prakticky, o tom vykuřování a vlastně jak vykuřovat. Takže koukejte, já mám tady takovou hezkou kapličku, tady ve kousek od vchodu do mého pokoje a tady jsem si vytvořil takový hezký oltář a teďka vám ukážu, jak vlastně vykuřovat. Takže buď to můžeme vykuřovat přímo nad zapalovačem, anebo já si takhle zapálím svíčku. Tady mám teda 2 svazečky, tady to je svazeček vlastně ze šalvěje lékařské a tady mám svazeček šalvěje řecké. Takže vlastně takhle nad svíčkou se to dá hezky vlastně zapálit. Takže mi už svazeček tady krásně doutná. Kdyby vám ta šalvěj splala, tak je dobré ji vlastně, nebo důležité ji sfouknout, aby vlastně takhle doutnala. A teďka vlastně už můžete začít pracovat. Já to dělám takhle, takže inhalovat vlastně ten kouř. Očista vlastně toho těla, jak fyzického, tak energetického, aurického. A vlastně i ten prostor, normálně to dělám, že mám vlastně pírko, to tady bohužel sebou v Albánii nemám a vlastně řekněme, že ta moje ruka je to pírko, tak vlastně takhle, jak to doutná, tak vlastně takhle
ten prostor hezky začít čistit, anebo můžete jenom takhle vlastně jako procházet, aby vlastně ten dým víceméně se dostal do všech jako míst, do všech rohů, zákoutí vašeho pokoje a je vlastně dobré takhle vykuřovat celý dům. Když už vykuřujete, tak vykuřovat vlastně od sklepa až na půdu, aby se to vlastně celé pročistilo. Tak. No a jakmile vlastně dokončíte očistu prostoru, tak je dobré vlastně mít ten svazeček tady na nějakém keramickém talířku, vlastně takhle ho nechat a pokud vlastně na něj nebudete foukat, tak on potom hezky jako dodoutná, přestane doutnát a máte ho připravený zase do příště. Ulala, všechno padá, gravitace funguje a máte ho takhle připravený hezky na příště. Zase bude hic. Sakramenská práce. Hej. Takže přátelé, dneska vám ukážu, jak tady u Jonského moře sbírám šalvěj. Podíváme se na 2 místa. Jedno z těch míst je tady pláž Bunec, takže ji trošičku i prozkoumáme spolu. Ukážu vám, jak tam sbírám u moře. A pak druhé moc hezké místo, kde budeme dneska sbírat šalvěj, je tady na kopci nad vesnicí Pičeras, kde je takový krásný bílý monastýr. A je to vlastně místo, kde jsem vůbec poprvé sbíral šalvěj. Bylo to vlastně v říjnu 2017. Tak jo, pojďte, jdeme na to. Co pak s tímhle můžu někam jet? Do města zaparkovat. A ti říkám furt. Já to mám pořád. A to můžeš taky umýt, ne? Prosím tě, dáváte to do sody, kde jsou slepice, co se budou rozčilovat. Prosím tě, moje. Kdybyste chlastal to blbý pivo, tak je to všechno jednodušší. Ale nekecej furt. Háňo, co děláš? Maminko. Takže přátelé, tady jsme na začátku vesnice Pičeras. Vesnice Pičeras má asi 1000 obyvatel. Většina vlastně populace jsou pravoslavní křesťané. To znamená zhruba těch 900 lidí a 100 lidí jsou vlastně muslimové. Dále vlastně tady žije taková malá komunita řeckých obyvatel, kteří tady vlastně trvale pobývají. A to jsou, těch je tady asi 50-100 tisícovky. Takže tady za chviličku uvidíte, tady už se vyjíždíme do takového malého centra, řekněme. A vlastně je tady pár nějakých restaurací, kde se dá vlastně jako občerstvit. Dále vlastně tady jsou i místa, kde se dají koupit nějaké základní potraviny. Jsou tady takové malé obchůdky. No a stejně tak jsou tady vlastně i nějaké teda ty bary a rovněž je tady spousta míst, kde se dá ubytovat různé formy apartmánů za různé penízky, takže podle toho, jaký člověk má zrovna rozpočet. Takže tady koukejte, tady právě projíždíme úplně tím největším centrem vesnice Pičeras. Tady je vlastně i pošta. No a takhle jsme to hezky projeli a tady vlastně se nám hned nabízí uchvatné výhledy na Jonské moře a samozřejmě i nádherné výhledy tady na kopečky. Je to tady hodně vlastně zajímavé v Albánii obecně, že třeba tady dole, teďka jsme zhruba, tak jak je ta cesta, tak jsme zhruba asi ve 200 metrech nad mořem. A vidíte dole moře vlastně, takže vlastně 0 metrů a tady ty kopečky ty se pohybují často od 1000, nevím jestli zrovna tento, ale můžou mít i třeba 2000, takže tak toto tady nádherně vypadá, takový hezký vlastně pobřežní vlastně tady prostředí. Je to tady vlastně ten život tady na pobřeží taky samozřejmě. Je to tady takové jakože na pohodu, jo, nikam se nespěchá samozřejmě, hlavně v létě. Je tady vedro, zhruba asi jako v Řecku nebo
ve Španělsku je to prostě ten typický jižní stát. To znamená, že třeba teďka jsou 3 hodiny, půl čtvrté, takže teďka víceméně jsou většina lidí je zalezlých a vlastně mají takovou jakousi tu známou odpolední siestu a potom až vlastně odejde to největší sluníčko, tak zase vylezou ze svých domovů a zase to tady vlastně všechno ožije, takže určitě takovouhle tu věc mnozí z vás znáte, určitě jste mnozí z vás byli v různých jižních státech Evropy. Tady je vlastně hotel Seaview, tady tento má kamarád, albánský kamarád, který vlastně po revoluci tady emigroval dost složitým způsobem emigroval do Ameriky, takže tady ještě vlastně doufám, že se mi podaří ho vyspovídat, má velmi zajímavý příběh a mluví plynule anglicky, jakožto dneska už je obyvatel Ameriky, takže to se vám budu taky snažit přinést. No a vidíte tady vlastně kolem cesty už vlastně i olivové stromy, všude tady, no a vlastně tady od té cesty dolů k moři, všude to jsou vlastně olivové háje, kde vlastně rostou olivy a olivy se vlastně tady začínají sklízet začátkem října, což je zrovna v tuto dobu. Dneska je 2. října a kolem 5. 6. už vlastně lidé začínají vlastně s sběrem oliv a to bych vám taky moc rád vlastně ukázal, natočil o tom video. Takže se máte určitě na co těšit. Takže kdybyste jeli ze severu vlastně, neboli z vesnice Pičeras, tak tady se vlastně sjede do takového údolíčka a tady vlastně už je cedule, odbočka Bunec Beach. Odbočka za 50 metrů a tady se vlastně odbočuje doprava a pojedeme na pláž. Já jsem si tady tuto pláž, musím říct, jako velmi zamiloval. Tady máme nějakého pejska. Tak. Takže cesta vlastně na tuto pláž je taková, jaká je, není to jako nic moc. Jede se tady pomalu, takže člověk musí na 1, na 2, je to prostě klasický albánský tankodrom. Nicméně to, že tady ta cesta je taková nekvalitní, má i své výhody, které si za malou chvíli povíme.
Takže přátelé, tady jsme na pláži Bunec a já vám to teďka tady trošku ukážu, pojďte se na to podívat. No, jak jsem říkal, tak teďka jsou 4 hodiny už odpoledne, takže teďka je všechno zavřené, všechno spí, každopádně tady je takový obchůdek, takže tady se dá koupit cokoliv, což teda jakoby na mnoha plážích nebývá. Tady jsou nějaké rezorty, ubytování, tady je jeden, Garden Villa Naza, tady je vlastně druhý. Pozor, tady je super věc, taky na pláži nebývá to všude, je tady bankomat, takže se dají vybrat penízky. Tady na to pozor, oni občas ty bankomaty po turistické sezóně vypínají, nebo tam není tam hotovost, nedoplňují ho, takže hlavně v letních měsících v turistické sezóně. No a jinak tady je takové parkoviště, tady se dá normálně parkovat a tady jsou tuším 2 restaurace nebo beach bary, takže beach bar Naza. Vidíte, už je začátek října, takže vlastně už to je takové tady lidu prázdné. Takže vlastně jeden bar, vzadu je vlastně druhý beach bar a tady jsou nějaké slunečníky z lehátky. Nevím, jestli se v sezóně za to něco vybírá, ale pokud ano, tak většinou za to chtějí 5 eur za den. Dneska máme tak nějak středně rozbouřené moře, protože zítra tady bude celý den déšť a je dneska středa, takže od čtvrtka do neděle by mělo pršet. No a tady, co je hodně zajímavé, to je tedy ještě z dob komunismu takové staré betonové molo, které tady tak nějak zůstalo. No, sluníčko. Tady vlastně vzadu to je opět řecký ostrov Korfu. Je to vlastně jeden ze 165 obydlených řeckých ostrovů, určitě znáte, určitě jste mnozí z vás byli. Takže takto, tady na konci je jeden pan rybář, takže snad má nějaké úlovky už. No a to molo vlastně tady rozděluje tu pláž na 2 části. Tady je taková, jak asi řekněme, levá z mého pohledu. Tam je vzadu taky ještě jedna restaurace, výborná Mema. No a další, jako co je tady velmi zajímavá věc, jak jsme tady vlastně jakoby v údolí. Vlastně údolím tady vede cesta k moři, tak tím údolím vlastně stéká řeka, říčka nebo řekněme potok. Takže tady vlastně potok, který se vlévá do moře. Takže vlastně jsou tady 2 možnosti. Člověk se může buď to zaplovat v teplém moři, hlavně v létě, a když mu je hodně vedro, tak se může jít schladit do řeky. Co je vlastně hodně zajímavé, tak ta vlastně tady hned blízko toho soutoku na povrchu, ta voda je vlastně studená z té řeky, tak je to taková velmi zajímavá zkušenost. No. Tak a já se teďka ještě vlastně autičkem přesunu na vlastně druhou část. Tady vlastně ten resort je potřeba objet takovou cestou a podíváme se, co tam je dál. Tady jsou nějaké další rezorty na ubytování a většinou teda jsou nápisy i v angličtině, a kdybyste nevěděli nebo nebyli, tak vlastně slovo doma znamená vlastně pokoj nebo apartman. Takže takto. No a tady vlastně tady je vlastně most přes tuto malou říčku a tady se jaksi dostáváme na druhou část pláže a tady, kdybyste se dali doprava, tak tam je vlastně camping, tam se půjdeme podívat, tam vám to ukážu. Já budu pokračovat tady. Takže tady je vlastně jakési parkoviště, kde často parkují různé campervany. Tady je vlastně napsáno, že to stojí 10 euro, ale vlastně v tuto chvíli si myslím, že tady to nikdo nevybírá. A otázka, jestli tady někdo v sezóně opravdu je a komu to je potřeba zaplatit. Každopádně teďka vidíte, že tady vlastně pár lidí je a dá se to tady vlastně využít takto pro lidi, kteří rádi cestují s obytňákem. Tak přátelé, a všude tady vlastně po kopcích roste vlastně moje
moje milovaná šalvěj řecká, takže já vám tady ukážu nějaký místečko, kam chodím a mrkneme se na to, jak to sbírám. Tady máme typického balkánského psa obecného. Vidíte, že ten má teďka taky siestu, taky nedělá nic, pohodička, hodil si záda. Vlastně výhoda taky cestování na podzim je, že v zemích dozrávají různé plody, takže v tuto chvíli jsou to tady tyhle ty ostržiny, takže trošku divokosti si do sebe nabrat, parádička, ňam, ňam, ňam. Ňam, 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 hopa. No a vlastně, tak jak tady vede taková špatná stará cesta, tak jsou tady i takové staré zajímavé budovy, které vám teďka ukáží, které se mi jako moc líbí. Na člověka to vlastně dýchne tou starou komunistickou Albánii vlastně z dob vlády Envera Hodži. A když to vlastně porovnám s pláží, která je vedle, to znamená pláž Luková, kterou jste mohli vlastně vidět v předchozím videu, tak tam vede vlastně krásná asfaltová cesta a vlastně zrovna letos teda to tam celé vlastně překopali. Přišlo mi to, jak kdyby tam přijel buldozer a vlastně celé to tam srovnal se zemí a udělali to tam vlastně komplet nové, hezké, což je vlastně fajn, ale už je to taková nová Albánie, takže mi se líbí ta stará, takže pojďte jdeme na to mrknout. Takže koukejte, to je úplně typické autíčko Mercedes a tady nějaký starý dům. Je to teda podle všeho nějaká elektrická rozvodna. Vlastně zajímavé, jak Albánci tady mají vyřešenou elektrifikaci a kabely všude možně. Takové, je to tak podobné třeba někde z Indie. Dejte se na to správné bludiště. No a když se mrkneme tady na to auto, vlastně Mercedesy, ty jsou, nebo řekněme spíše byly velmi populární vlastně v Albánii a teda bohužel většinou byly kradené vlastně z Německa a vlastně byly populární z toho důvodu, že vlastně ten benzín vlastně po revoluci, po pádu, kdy vlastně jakoby se mohly začít používat automobily, protože vlastně za vlády Envera Hodži bylo vlastně obyčejní Albánci měli zakázáno vlastně vlastnit auto, takže až tak tvrdý byl ten režim. Takže po revoluci, když si lidi mohli koupit auta, tak vlastně pořizovali tyto Mercedesy a to bylo vlastně z toho důvodu, že ten benzín vlastně v Albánii byl tak nekvalitní, že Mercedes byl vlastně jediné auto, které vlastně jakoby na to jelo. Takže to je takový zajímavý vlastně příběh. Takže tady toto ještě vlastně ta rozvodna, stará budova a když se ještě mrkneme tady, tak tady jsou taky nějaké ty Mercedesy. Tady vlastně teče ten potok a tady koukejte na to, jeden meďour, tohle je MAN, nákladák a tady je takový správná dodávka Mercedes, ještě se značkou, to je vlastně tady nedaleké město větší Saranda. Takže přátelé, tady vlastně to je vlastně jakoby turistická značka. Nemůžu teda jako úplně jasně říct, jak je to spolehlivé to značení, ani není to často zaznačené v mapách, ale jako nějaká snaha byla. Myslím, že to byla dokonce iniciativa nějakých lidí vlastně z Česka. No a tady vlastně to je cesta, která vede na vlastně taky další parkoviště, kde můžete přijet se svým opitňákem, autíčkem, rozložit si stán, taky si myslím, že to bude zdarma. Koukejte, tady je zrovna jeden Rainbow Brother, Jean z Francie, takže ten má radši klídeček než formolu vlastně u moře. A je to tady opravdu nádherné, mi se to teda osobně velmi líbí. Tady vlastně jak teče ta říčka, potok, tady takový krásný splav a dá se tam určitě do té vody i nádherně vlastně vlézt, vykoupat se s ní. Krásná idylka, no. Takže příroda v Albánii, to je prostě jednička. Když to není kočka, tak je to koul, když to není koul, tak je to pes. Panenko Maria, ještě, že nemáme doma krávu. To víš, že jo, má něco pod peřinou. Prosím tě,
Má tam bez tak hovno. Má ho tam. Vladimíre, má ho tam. Má tam hovno. Na mou duši. Na mou duši. Já se snad tady zvolím. Takže krásné Jonské moře, přátelé, a koukejte se na to. Šalvěj velmi ráda roste na různých místech, většinou jsou to takové kopcovité, příkré terény. Tady máme třeba šalvěj. No a potom vlastně třeba tady v kopcích zkusím něco sesbírat. Nebude to určitě vůbec jednoduché. Tady máme třeba takový malý keřík. No. Tak co je? Tady odtud vyrazíme. No. Uděláme rojnici, rozumíš? Hergo, musíme přeci něco najít, ne? Tak, koukejte. Třeba tady taky krásný keř. Zkusím tam vylízt, něco nazbírat. Není to tak pokaždé. Tady máme další šalvějku. Tady taky krásně, dívejte se, roste šalvěj řecká. Takhle přirozeně, volně, krásná. Takže asi jste určitě už pochopili, jasně, sbírat šalvěj není vůbec žádná sranda. Ona má prostě ráda tyhle ty kopcovité terény, taky vlastně i často vlastně takové různé skalnisté útvary. A tato práce určitě není pro každého. Vůbec není snadné ji dělat. Včera mi vlastně říkal jeden tady můj albánský kamarád, že vlastně kdysi, ještě když byli chudí, tak vlastně, než třeba přišel vlastně turismus, tak se živili právě tak, že šli třeba s oslem do hor, třeba on, jeho otec a dědeček, a tam pobývali vlastně třeba týden a vlastně sbírali takhle tu šalvěj, která se potom vykupovala na trzích a vlastně prodávala se na čaj. Takže bylinka je určitě super i na čaj. Ta určitě bude i taky k dostání na mém e-shopu a stejně tak vlastně vyrábím i tyto svazky na vykuřování. Je to určitě i taková jako dobrá jakoby yoga, jo, že se člověk musí tady vždycky někde natáhnout. Samozřejmě, že je to vlastně krásné pracoviště, člověk tady pracuje v teple, na sluníčku u moře, že jo. A je tady čerstvý vzduch, vlastně čistý vzduch. Dobrý nadýchání vlastně, když člověk takhle pobývá u moře. Takže já jsem jako moc vděčný, že mi tato činnost přišla do cesty a že to můžu vlastně dělat. Dělám to velmi rád. Jsem vlastně takový jako sběrač. Sbíral jsem už hodně věcí, byl jsem na sběru jablek, třeba v Českém ráji v době covidu, nebo jsem třeba byl už vlastně 2krát na sběru vína ve Francii, vlastně šampaň, v oblasti šampaň. Dále jsem třeba i sbíral borůvky na borůvkové farmě a tak podobně. Vlastně mě baví chodit a pobývat v přírodě a vlastně získávat ty dary, které vlastně ta příroda nabízí. Tu divokost, tu ryzost, tu čistotu teda, pardon, no a každopádně určitě ta šalvěj tady roste takhle přirozeně, takže
Takže je to vlastně bio a je to prostě úplně bez ničeho. Čistá síla přírody. Takže tak. Jako nějaký vultaridzu. Proč jako? Všichni jsou u řeky a dělají tohleto. Tak dělej, ne? Však ono tě neubíde, kamaráde. Ty prachy. Takže přátelé, takhle nějak to vypadá z dálky vlastně to místečko. A můžete se podívat vlastně, že tady jsou ne všechny vlastně tyhle jako buše, tyhle keříky, ale některé z nich jsou právě ta šalvy. A rostou třeba i tady vlastně na hraně tady toho útesu, řekněme. Takže taky vlastně keře šalvy. Tam se teda dá jako vyjít, z druhé strany se dá obejít. No, takže tam není jako potřeba líst, ale ta šalvy je taková, má takovou povahu a takhle se vlastně vyskytuje. Takže přátelé, já jsem dneska to už zkrátil, ten sběr. Budu pokračovat zase příště. A teďka si dám úplně úžasnou ledovou koupel tady v tom potoce. A vlastně díky tomu potoku jsem si tady tuto pláž zamiloval, protože když je třeba večer a chcete se vykoupat v moři relativně teplem na tuhle dobu, tak jdete do moře. A když jste zrovna v polovině dne, když je sluneční den, je teplo, je vedro, tak si vylezete do toho potoka a krásně se schladíte. Takže to je velká paráda. No a já jsem to dneska zkrátil i proto, protože vlastně asi za 10 minut bude 5 hodin odpoledne. A já jsem tady vlastně včera večer potkal u ohně skupinku Čechů, kteří tady vlastně přijeli cvičit jogu, takže mě vlastně přizvali na toto cvičení, takže se teďka schladím, odpočinu si chvilku a za malou chvíli tady vzadu na tom molu se k ním přidám a budeme cvičit jogu. Ježiš, prosím tě, jdi něco udělat s těma nohama, to stoje semrat, že by člověk bát a umej se, dělej prosím tě. Ať tam nepřijdeme poslední. Takže přátelé, já jsem tady, mi byla zapůjčena karimatka, tady tyhle nějaké polštářky a ještě jeden polštářek a tady se k holkám za chviličku přidám. Tak. Uvolňujeme svaly kolem břicha, nebo oblasti břicha, které bývají dost často stažené právě tím strachem, který čas prožíváme. Moja Miluška je mozorná holka. A já zatím myslela, že ty s Blaženkou škopkou. No, já už to mám v hlavě popletený. Asi jo, to tak. Já tě dám asi kanec jeden. No počkej. Takže dětská cvičení jogy bylo parádní, hezky jsem si zacvičil, protáhl tělo, nádherné bylo, bohužel jsem zrovna cvičil, byl tady úplně krásný koncert ptáčkové, který vlastně pravděpodobně už pomaličku emigrují do teplých krajů, tak nám tady krásně cvrlikali, byl krásný západ slunce. No a ještě vlastně lektorka jogy Olga připomněla krásné přísloví, které říká, že když máte strach, neboli strach klepe na dveře, tak důvěra dveře otevírá a tam je nic. Takže se nebojte a důvěřujte životu a všechno bude v pohodě. Takže tak. Takže přátelé, já jsem chtěl ještě dneska vás vzít na jiné místo, tam k tomu monastýru, kde jsem poprvé v životě sbíral šalvy, ale vlastně cvičení jogy se tak nějak protáhlo, vlastně to trvalo skoro 2 hodiny a zatmělo vlastně. A vlastně tady kousíček mám kamarády na Rainbow shromaždění. Vlastně včera to tak nějak jako vzniklo a dneska je první den, oficiální den, protože je 2. října a je novoluní, je nov a tak vlastně oni teďka zítra má přijít velká bouře, velký déšť, vlastně celodenní déšť, bude hodně pršet a já jsem tady vlastně dneska během sbírání šalvie našel vlastně tak velký, jak se to řekne, tarf, takovou velkou plachtu vlastně, jo, kterou vlastně potřebují, takže já ji teďka tam rozbalit a jdu jim tam vlastně donést. Dneska vlastně tam mají otevírací ceremonii, takže se tam půjdu podívat, možná něco zkusím pro vás natočit. Takže to je aktuální vývoj věci, takže zatím papá. Singing in
Takže přátelé, já jsem zpátky z Rainbow. Bylo to tam moc fajn, byl jsem tam na krátké chvíle. Musím zase zpátky domů, ještě za mou albánskou rodinou. No a mám obrovskou radost, protože vlastně letos tady to Rainbow bylo jaksi zrušeno, aspoň teda to oficiální, a tak se tady vlastně vytvořilo takové neoficiální. Takže je to vlastně fajn. A co jsem tady vlastně už nějakých 10 dní, tak vlastně jsem tady velmi šťastný. Mám vlastně úplně parádní zázemí, mám tam rodinu, mám tam vlastně albánské kamarády, máme spolu srandu. Je tady krásná příroda, je tady teplo, je tady sluníčko, je tady moře, je tady prostě spousta věcí, ale sbírám pro vás šalvy, prostě taky mě to strašně naplňuje, natáčím tyhle videa, taky úplně jako prostě bomba, pecička, vesmírný flow. A vlastně jedna věc, jsem měl pocit, že mi tady chybí, a tím vlastně je tady to shromáždění Rainbow. A to je to, proč jsem tady vlastně vždycky jezdil, a to je to, co mi tady vlastně poprvé přivedlo tady do těchto míst před ježišmarja 7 lety na první Rainbow, které tady bylo v roce 2017. Těžko se to předá takhle přes nějaký video, nějaký jako zvuk, ale to setkání těchto lidí má velmi krásný jako spirit, jako duši, prostě dává to krásný pocit a mír na duši. Takže tohle to tam vlastně rád vnímám a nasávám. Takže jsem to tam trošku taky teďka ňufnul. No a je to teda moc fajn. Takže teďka už mám úplně všechno a mám ještě tady před sebou asi měsíc. Budu tady zhruba do konce října. Plánuji odjet na přelomu října a listopadu. Takže v pravý čas. No a budu tady ten měsíc mezi tím, co tady vlastně bude to Rainbow. Takže tam budu občas se tam za nima budu zaskakovat. Tak, super, paráda. Fičím domů, dneska byl krásný dlouhý den a teď budeme pokračovat. Tak zatím, papa. Jo, a ještě jsem vlastně chtěl říct 2 věci. Jedna věc je vlastně, že tady to shromáždění, jak má toho svého ducha, spirita, tak je svým způsobem posvátné vlastně tento kruh, takže se tam podle jakoby nějakých pravidel by se tam nemělo natáčet, takže jsem takhle velmi decentně jenom zachytil a hlavně teda jakoby ten zpěv, abyste mohli nacítit tu energii případně. No a druhá věc je, že kamarádi měli velkou radost z toho tarpu, jak se to řekne česky, vlastně z té modré plachty, tak. Protože zítra mají opravdu přijít velké deště a jim to moc pomůže. Hele, já vám něco řeknu. Já už jsem utáhne jako pes. Tak přátelé, tady se koukejte, jak vypadají mé prsty, když sbírám takhle tu šalvej celý den. Jo, vlastně ty prsty jsou pokryté vlastně pryskyřicí, která je vlastně na listech šalvie, takže takhle mám teďka hezky. Houby nemám, ale nohy mám popálený. Si neviděl. Plivni si na to. Takže přátelé, teďka si řekneme něco k výrobě. Když mám takhle plnou IKEA tašku, tak potom vlastně si to tady takhle hezky vysypu a dělám to vlastně tak, že ty šalvy mají jako vlastně různou délku, ty stonky, takže si tady takhle za to hezky sednu a teďka vlastně jako třídím, jo, takže to je velký, takže ten si dám tady, to je tak středně dlouhý, ten si dávám do pytle, jsou ty velký a ty nejkratší si dávám takhle. Takže vlastně rozstředit na 3 délky. Takže ještě takové malé vylepšení, mám tady vlastně 3 IKEA tašky. Do těchto budu házet a pak tady vlastně ještě mám 4. tašku a tam házím takový jako malý nebo úplně jako ty miniaturní, ty třeba se potom zpracovávají vlastně na čaj. Tak jo, tak jdeme na to. Takže šalvie je přetříděná, tady to je ta nejmenší velikost, tady jsou středně velký, tady jsou na čaj
a tady je velká velikost. Takže já si teďka vlastně vezmu 25 svazečků, záleží taky, jak jsou velké, větší, menší. Občas ten počet upravuju, záleží, jak vypadá ta šalvěj, jak jsou dlouhé ty stonky, jak jsou hrubé, abych vlastně dosáhl té požadované vlastně gramáže. Takže takhle. Takže takhle vlastně hezky to mám zarovnané vlastně za ty konce. Tady mám takovou šablonu, takže si to takhle hezky odměřím tady na konci a tady už mám připravenou bílou niť. Tak. Takhle hezky si to, začátek si takhle namotám a šalvějka ještě jak vlastně čerstvá, tak je plná vody, takže levou rukou vlastně, pravou rukou vlastně stahuju a levou rukou takhle hezky si to obmotávám, svazuji až úplně na vrchol svazečku. Tak. Na špičku. Tak. A už jdeme zase zpátky. Nikdo mě to vlastně neučil, to jsem to tak nějak to vymyslel, jak to vyrábět, vlastně zkušenosti. Ukázali, jak to teda optimalizovat ten výrobní proces, to svazování. Pamatuju si, když jsem to svazoval poprvé, tak jsem to dělal strašně dlouho. Měl jsem vlastně ty rozestupy mezi tím, byly strašně maličké, úplně jsem to tak dělal pečlivě. No. Takže tady uděláme takový uzlík. Niť zastřihneme. Dále zastřihneme tady konec. Zahradnickýma nůžkama. Teď mi tady otravujou ty mouchy. Trošku nepříjemné. Ale já se vždycky nastříkám repelentem. Takže zbytky jsou na čaj a máme, dívejte se, krásný svazeček, trošku větší než je vzor, to nevadí. Takže takhle vypadá vlastně svazek, který má 80 až 100 gramů, často mívá i přes 100 gramů a tady ten vlastně jako jediný pak ještě vlastně rozpolím a dělám z toho ty 40 až 50 gramové. Takže tak, máme to. Takže tady probíhá sušení šalvějky, šalvových svazků. Dívejte se na to. Tady ty jsou skoro usušené a tady jsou, co jsem vyrobil dneska, první. No, takže tady na sluníčku nádhera. Vlastně, když nám to za několik dní uschne, když se ten svazeček nasuší, tak vlastně on se tak jako stvrkne proti tomu původnímu. Takže potom ta nit je tady taková jako volná. Takže já to vlastně pak ještě jednou převazuji. To znamená, to původní vázání odstraním. A teďka už tady takovou hrubší bavlněnou nití, sněhurka. Takže hezky převazuji na čisto.
Tady tu práci, to převazování dělám většinou až doma. Doma mám potom ještě více času. Tady, když jsem v Albánii, tak ten čas využívám hlavně na to, abych vlastně šalvy nazbíral, svázal a nasušil. To převazování si pak dělám večer doma. Tak. Paráda. A takhle vlastně vypadá hotový svazeček na prodej. Ještě vlastně dám tady etiketu, potáhnu to gumičkou a máme. Takhle se to dostává do vašich rukou. Ježiš, tady pan Ježišmarja. Mír. Čekaj mi. Míre. Šumír. OK. Ty. Tak to raz. Mirdita, čekaj mi. Šumír. Takže přátelé, já se teďka nacházím tady ve vesnici Pičeras a tady jsem vlastně chtěl natáčet takovou scénku a jsem tady vlastně na pozemku tady pána, který tady má vlastně i ubytování, takže se mě samozřejmě všimli, a tak jsem mi to musel jako vysvětlit a tak se tady zinscenovalo i takové jako natáčení. Řekl jsem jim, že jsem z České republiky a že jsem jako turista a že dělám jako hezké videa o Albánii. Takže pan byl ještě jako v teplákách, jako doma, že jo, takže se i hezky jako oblékl do košile, do kalhot a jakoby jak si souhlasil s nějakým rozhovorem, který se tady udál, takže hlavně chci popsat tu situaci, že je moc hezká a že tady jakoby souhlasil a že je to vlastně krásná zkušenost tady v Albánii. Tak. Finish. Me English, Mr. No English, no? Problem. Okay, no problem. Very good, Shumir, Mr. Follow Nederit, you follow Nederit. And one second. Tani foto. Fotoaparát, tani foto. Po? Fotografii. Po? You Takže posledních 10 let ve mně vlastně zrál tento záměr. Takhle jsem uskutečňoval postupně moji vizi. Celé jsem to vlastně vymyslel sám s pomocí jakési intuice a jakéhosi vedení z hůry. Všichni mi říkají, že je to nesmysl, ale všecko je vůle Boží, synu. Straka je vám k dispozici, dělejte, co myslíte. Jsem první, který svazky řecké šalvě vyrábí a dováží do České republiky. Vlastně moje šamanské začátky v prostřenu, které nedopadly úplně šťastně, mám za sebou a myslím si, že teďka už jsem to vzal za ten správný konec. A kdybyste se chtěli na prostřeno podívat, tak máte určitě odkaz v popisku. No a kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete klasicky lajkem, dislikem, můžete se mě na cokoliv zeptat v komentářích a budu rád, když řeknete o tomhle videu svým kamarádům. Můžete mě symbolicky pozvat na pivo, anebo si můžete svazek řecké šalvě už teď zakoupit v mém e-shopu. Já se budu vracet do Česka na přelomu října a listopadu a jakmile dorazím domů, tak vlastně veškeré objednávky budu odbavovat a šalvějku nebo svazečky vám budou poslány. Takže já vám moc děkuji, že jste koukali na tohle video až do konce a budu se zase na vás těšit za týden v dalším videu. Mějte se krásně. Pa. Bůh vám žehnej, mladý muži, kdybyste cokoliv potřeboval, víte, kam se obrátit. A děkuji na všechny strany, časy a věky. Pa.